Překřížený krok je další ze způsobů pohybu používaných ve fázi přiblížení. Levá noha kříží vzadu pravou nohu. S výhodou se používá v situacích, kdy hráč překřížením prodlouží krok a dostane se tak k míči blíž. Překřížený krok se používá při pohybu do předního forehandového rohu, při pohybu do zadního forehandového rohu, především při obranných úderech. Efektivní je pouze jeden krok s překřížením, nikdy více.